Dámy a pánové, máme tady turnaj, ve kterém se hraje o 500 tisíc korun. Aktuálně vychází první polovina turnaje a dneska v 19.00 budu na livestreamu hrát druhou polovinu. V dnešním videu uvidíte zero buildy, dneska budeme hrát buildy. Všichni se mě stále ptáte, proč nehraju se svýma klukama, je to z toho důvodu, že Epic to takhle rozstřídil, aby to bylo jakože vyvážený, takže spoluhráči ke mně byli přiřazený, ale musím říct, že se nám celkem dařilo, protože po 5 hrách jsme aktuálně teď na 10. místě, což beru. Dejte like, odběr se zvonečkem, budu rád, když dneska dorazíte fandit a pokud byste mě chtěli podpořit, tak samozřejmě můžete použít kód alkan_v item shopu, anebo můžete kliknout na alkan.shop, když tak první kazole pod videem, kde najdete můj stylový limitovaný merch. Díky všem za podporu a jdeme na video. Jo, on je úplně creepy s těma očima. Jak na něj házíš ty sladkosti. Čere, mám tady nějaký toxický emote, řekněte mi. Pojďme, dámy a pánové. Okay. Kloní nám, jakoby, kde máme skočit. Jo. Kdy koluješ a Marky nám, kde jdeš jakoby dolů. Asi to tudy má někdo, ne? No, spíš tudy má půjdu prostě, tudy rovně. Má, okay. Jo. Hajde tu tady zvolač. Přísám, že jsem to udělal podle vás, ale nějak to tam asi nedůležitý, ale to nevadí. Kam já nikoho nevidím, vidíte někoho vpravo, že by šel do Arese? Nevidím. Ok, nevidím. Tak to je dobrý, to je dobrý. Tam mám ty drónu Arese? Ne. Nejdou nás, stáhli to. Takže jsme tady sami, jo? Jo, je to čistý, je to unlooted. Máme perfektní loot už. Jsou tady, fajtěj, noklej, jdeme na ně. Vidím. Tady to zabíjeli se, pojďte za mnou, běžte. Je Markley, vidíte ho. Pojďte. Má jedno. Minus, kde zbytek? Nevím. Tamhle. Tamhle, je Markley, vidíte ho. Ničit auto. Jeden se mnou na motorce. Spajku, pojď. Já tam jedno letím, běž, já si doletím. Jo, nemá šanci. Dva tam jsou. Jeden. Ten... Je dole, má jedno. A ten druhý, tady byl ještě jeden. Jo, on je dole, pod tím. Ne, je v tom. Nice. Ale ještě jeden tady byl. Jo, on odletěl. Hele, tady by se měli mít totální dead side. Chtěl jsem mít vylepšit zbraně, ale zůstal bych tady klidně. Budem v tom bunkru. Tam jsem kouká? No, koukej i doprava, koukej prostě záda. A pozor, ať nedostaneš zleva na dvojce, jo? Máme totální dead side, měli bysme tady být sami. Oni ať se vyfajtějí všichni. Bacha, zleva. Okay. Kde? Tamhle. Jo, už jdou podél té hory. Podél té hory, takže... Ze zdola, ze spoda šli. Ale je tam zipline, možná vědu nahoru. Pozor, jo, pozor, stopět, dostal. Bacha. Dávám trace, jo? Dal jsem další to, jo? Bacha, dostáváme záda. Počkej, já hodím i dozad. Ty vole, pojď double res. Jo, já jsem. Dobrý, jo. Je to hůl. Jdeme pryč, nebo? Ne. Bacha, pušil tady. Ale all good, i když jakoby třeba na vás křičím nebo to, tak nemyslím to jako to, aby schápal, že to je v zápalu hry. A beru taky 4 shockwavy a šel bych rychle toho Arese, kdyby ho fightili, tak ať jim můžem dát. Nikdo to zas není. Zoomena. Bacha, okej, bacha. Kroky jsem tady měl. Tak bacha, můžou to být NPCčka. Pojďte nahoru k sobě a pojďme. Jo, tady, nouskyni, nebo jakože, pojďte. Tam. Já vím, je tady, běžte, jestli můžete jít. Jdu. Běžte, jsou to boti, jeden nok. Jednou mám, jeden nahoře. Tak to je last, já jsem taky jednou vzal. Takhle nebo ne? Nevím. Je tady. Nice. Nice, takový na nás hantí. Jo, to je jak předtím, pohodě. Tady je další tým, tady jsou lidi. Na bunker taky. Počkej, já jedu tudy. Jako mohli bysme vylítnout, nebo ty spíš. Nebyl by, tam máme 3 týmy kolem sebe, tam ještě nás pušuje takový, tam jsou 3 týmy. OK. Jedný město, máme v bunkru byli minimálně 2, podle mě byli 3, a ten tým, co nás pušoval dozad, to je zbytečný řantit. Nevím, no, jo, bych dead side. Mám 4 bunkry, takže když tak hodím bunkry. Barkady. Nice, jsme ebách, to je pohoda. Já mám 80 lidí, to je crazy. Ale hodně lidí zdechne teďka, potom zruču. Půjdíme, no. Jakmile nasednou do auta, tak je musíš EMPčknout. Jasný? Jo. No a teď půjdou do auta. Jo, buď připravený. Hlavně to nehoď do mě, jo. Já půjdu doleva, já vyskočím a půjdu doleva, takže ty běž doprava. Jo. Já můžu zkusit dát hlavu. Okej. Okay. Neskákej. Já neskáču na skvál, já mám ten...
citlivý mezerník. Jako já můžu zkusit dát hlavu. No. Můžeme se shockwavenout. Všichni máme shockwavy, takže se tam dostaneme. A ty nemusíš ani dávat to. Oni půjdou. A já ho úplně chci dát. Dva. Čekáme zóně. Já chci hlavu. Jo. Do gautu. Jdem? Počkej. Oni ne to. No tak už, pojď. Házej. Nice. Mají to tam hodně. Jdeme. Shockwavy a jdeme. Kde? V autě. U auta. Jedna má jedno. Jedna nok. Čeká ještě další tým. Hodně nás další tým. Utíkaj. Na modré někde. Můžete dabarez. Pojď dabarez. Musíme vzít to auto a jedem autem. Jedem. Jdeme HPčka, jo. Pojď. Go. Nahoru. Go. Nahoru. 8 HP, já umřu. Tak se pojď. Kde seš? Dobrý, já. Pojď. Jděte. No, nemůže. Já můžu shockwavama, jakoby. Já jedu full autem, no. Aha, já jsem přišel s jedním životem a tady čekají před zónu. Já jdu vizoprava. Pojď. Okay. Jo, jabko je před zónu, jo. Já jsem safe tady. Já jsem taky utekl. Jsou nahoře nebo nejsou nade mnou? Nevím, to, počkej. Fajti. Tam budou, no. Já chci k sobě se dostat nějak, ale... Jo. Kurňa, jsem dead. Já nevím, kam jít, jakoby. Počkej, můžeš zkusit mě, jestli máš... Tady máš ty bunkry. Bunkry vyhoď. Rychle na mě. Aj, nevadí. To se jabko prostě. Mě dále hlavu jabko, no. Každou hru máme ty bunkry, nemůžeme se vymlouvat na bunkry, to je super, to je největší základ, bych řekl, bunkry. Tak třetí pokus, tentokrát určitě len do hry. Vidíte někoho? Nope. Jako teoreticky teď můžem toho Hadese rovnou. Teda Hadese, Arese, rozumíte mi, all good. Nice, jako já mám svůj loadout. Jo, termálku chcete fialovou a saltku? Já si klidně vezmu. Když je to AR-ko, tak ona docela kope s tím termálem. To nevadí, to já to udržím. Okay. A fajtěj, někde tam. Jo, máš všechno? Oni mají auto. Já mám všechno. Jako ty na ně můžeš skočit. Jo, vyskoč a jdem. Jedou. Nič, auto, musíš no. Zničit, auto. EMPčkem, klidně z shockwavy. Vyskočil ven. Dostali ode mě trošku. Bacha, tamhle na těch, na kolích jeden. Kde je tamhle, jeden na modré. To. Ok, já jdu na kolej. Jdu na kole, jen okolej, ten na kolích asi spadnu. Já jdu dorazit toho mýho, nebo? Jo, klidně. Dej mu hlavu co největší damage, ať máme Storm Surge. Já jdu nahoru zpátky, pojďme nahoru a držel bych mlejn. Já jdu tady do křoví. Spajku, můžeš tam připravit to nový Gčko, jako... Ve křoví, u mě! 60, nice, dobře, to zabiješ, 60 dostal, střílejte. Tak vemte moji kartu a double res. Vemte kartu a double res. To stihnete. Já myslím, že on byl dole. Kroky u mě. Jasné. Jsem pryč. Nechoď tam vůbec hajzet. Zkus zdrhnout. Vypadá to na solo. Ne, za tebou se fajtí. Zkus jí dresnout. Nice, já letím směr moře tam, jak jsme fajtili předtím, jo? Nad náma. Já to vidím. A tady jsou hlavu. Až tady další tém. Jo. Šel jsem trošku dolů, oni mají snipu. Před náma se fajtí, nikoho nevidím, jsou tam. Hoď to. Máš ty? No jo, já jdu zpátky. Go. Za jedno končí, jedním druhou. 12 vteřin. Počkej, ono to bude blikat, nemusíš házet. Insane do píči. Tady. Kam mám Lendo, do nějakého baráku? Za náma, na Luce. Tady jsou. Pozor. Jdu tady nahoru ziplinou. Po mě střílili. Jdu nahoru, na háj domů, jo? Jsou pod náma tady. Nice, máme tu zónu. Hoď to. To nám zrušíš. Okay. Letíme to, nechcem fajtit. Přesedám a hážu já, jo? Počkej. Let's go. Good one. Máme bunkry nebo ne? Nemám. Jdem ho zabít, pojďte. Jdem na něj, musíme ho zabít. Tady je. U mě. Běžte. It was at this moment he knew. Jsem v p***li! Ty vole! Jsem dole, jestli můžete. Jsem dole, schovaný. Já jdu. Dobrý, já už jsem dole. Dáme Dabarez. Dabarez. Máte něco na save? Máš shieldy? Nemám na save. Jdeme sem, pojďte sem dolů. Máš shieldy nebo na tebe? Já jsem dal full damage, mě odpálila ta portka. Jo, takhle. Okay. No to je konec. Nevadí, Olgu? Teď bude cinkat placement. Půjdem spodem, kámo. Všichni snad půjdou vrchem. Tady jsou na modré jsou, jo? Chcem tam jít, když fajtěj, ale oni jestli fajtí ze zhora, tak oni nám budou moc dát. Počkal. Já bych taky čekal. Půjdou nám, si myslím. Odletěli dál? Jo. Jdou na tu modrou. Nice.
Půjdeme se zónou. Máte shockwavy nebo něco navíc, co byste mohli splitnout? Tady, pojďte! Má jedno. Knock. Pojďte ho zabít. Narážím. Ne, to nesíhám. Jdu sem reálně. Pojďte za mnou. Já tě follow. Followuje HZ, to je jenom Alkan. Jo, já jenom chodím za vás. Někdo shockwavy před náma? Mám bunkry, hážu bunkry. Pojďte ke mně. Dávám splashe. Já mám shockwave. Jdeme. Pojďte tady v tom autě. Nice. Jednou jsem kreknul. Ne, to nešlo. Skoro. Osmý aspoň. Aspoň, že tak. Dobře zahráno. Já nemám prostě lepší růz, bohužel jsem... My jsme teď byli skavtlí, jak jsme se revivovali, ale jako z toho revivu nakonec ve finále dobře zahráno. Je, tak musím říct, že jsem poprvý len... Kámo, ty máš lepší jak já, ty jsi strašný najťák. To je ten glider. Ty jsi úplnej... Ano. Přemotivovanec, kámo, kdybych tě viděl. Nikoho tam nevidím. Tady to máme úplně za free, 100%. OK, střílej, jdu zprava. Nahoru, co nejvejš. Tamhle máme když tak pet. Zipa pod náma. Oni na... Stop pět. Nice, jdeme. Nějaká Arcana skin. Nejde na ten. No. Nice. Okay. Resuje, EMP. Resujou, pojď. EMPčko, oni nevědí. Házej. Ty ses netrefil. Já jsem trefil. Ne. Mají tam EMPčko, mají tam hodně. Hodně krekovaný jsou. Knock. Pojď sem hajzlete. Já vím. Teď můžeme dostat záda. Ty vole, tak to jsou totální boti. Bacha hajzlete. Skoro mě trochu. No právě. Kašlem na ně. Tady jdou. Na ten nul. Vidím, slyšu ti. 115, černoška. Je dobrá ta černoška. To je NPCčko, to poslední. Hrozně. To je NPCčko totiž, to je NPC. Ten shooter nerozstřílí. Ne, ten je nezničitelný. Pojďte se vrátit, za náma, pojďte se vrátit nahoru. Nikoho nesmíme pustit přes ten vršek. Až jim to dojde, tak začneme střílet a tím to vyplencáme, jo? Můžu si trefit EMPčko? Ne, házej, tam nejde dohodit. Super laguje, co to je? Jo, protože je hodně lidí. Jdem na naší portku, důležité je place. V naší portce, víš, co máš dělat. Jo. EMPčkuj, jo. 122. 93, 122. Má jempičko vevnitř. 105 crack, vevnitř. No, jeden. Má jedno. Musíte zabít, přebím všechny zbraně. Kde je ten druhej? Dole, letěl. Dva dead. Pušou je, open. Auto zprava, střílet, auto zprava. Ty nás nezajímaj. Auto zprava. Máme nejlepší pozici. Za náma, nesmíme nechat. Ty vole. Už nemám jempičko. Kašlem na ně, nebo ty vole, kolik toho mají. Já mám hodně nábojů, já můžu grifnout. Já taky grifuju. Já mám 500. Grifuju. Mají další. Půjdeme na dně, pojďme nahoru. Máme high ground. Ty malé shieldy můžeme vzít. Jo, máme nejlepší zónu. Tam. Bacha, Izete, hejbej se, moc dlouho stojíš. Dostal tři ty. 122, John 122. Jo, můžem. 3, 2, 1, linkska, jo? A už zalezla. Jdem tady nahoru. Ne, nestřílej. Hajzete, ty je vyplastíš, já jim můžu dát headshot. Dobře. Koukej záda, Hajzete. Tady to bude ten zpítek, když tak letí tady ty před námi. Vidím. Máme zónu, vrací se to, kámo, my to máme top. Hajzete, nikoho nech projít tady z tady té strany. Já koukám, jo, když tak křiček, malá holka. Mám to kryt tady od Sadělkán, tady zprava. Můžeš. Ty, tak kámo, to je naše hra. Úplně dole pod náma fighty s NPC. Jo, to nedojdou, tady tu cestu. To asi nekolu, jenom vyloženě... Já vím, já koukám. Jo, tamhle na těch portkách. Já grifuju ty fortky, jo, pod náma. Můžeš, Alkan, koukej, se grifuju. Já grifuju tady tuhle na marku, live mark. Jo, grifuju. Musel odletět. Jo, hajzete, hoď mi náboje do ARK. Tady jsem, open, live mark. Pozor. Dobrý, dík. Mě šutí, dobrý. Můžu hodit portku sem, nebo ne? Ne, zatím ne, není potřeba. Jenom když nás to střelej. Ničím, grifuju, máme hodně nábojů, grifuju. Pod náma tady musí jít. Ale oni tam mají zónu, tak dobrý, ty nemusí jít, jdu za vama.
Máme pohlídaný. Tady z pravé strany nám nikdo nemůže jít. Tady mají pohlídaný. Sniperku, jo? Co jsem Griffon? Já nemám, já si šetřit, no já mám 200 nabů. Já mám 400, aha, Griffon tak to střílem. 44? Jo, je, vyběhl ven, je zatím. Máme fighty, znova fighty, zónu, fighty? Tak to je GG. GG, Alkana, pojďme. Hlavně nedostat headshot snipe, jo? Hejbat se, furt se hejbat. Pojďme do zóny, pojďme za mnou, pojďte za mnou. Potřebuji ty arkly, potřebuji ty arkly. Jo, hážu, a nestřílej na dálku, to mi gun jenom na close, to je SMGčko. Ne, tu vole. Jdu za váma. Dobrý, dobrý. Jo, aha, nemám nic za tebou. Ne. Bacha, berou nám, berou nám high. Na mě, help. Na mě, mám minus. Nice. Jedno jsem odlákal. Nice. Máme všechno, nice, dobře, Spajku. Máme high. Jeden dolů odpočil, no. Kam chceme jít? Tady v zóně. Tady máme zónu? Ne, musíme stejně dolů. Máme tu portu, jsem hodil. No to nemím, actually. Tak pozor, jak ní není. Není. Byla začátku a byl nikdo. OK. Pak se odpalit přes ty pneumatiky. Přímo pod náma, jo? Přímo pod náma. Ještě dá super hrdinka 115, jo? Nestřílej na dálku, to omeganem. Zbytečně plencáš náboje, to je jenom SMG. Dáváš třeba za 12 na dálku. Tady pod náma auto. Já ho ničím. Takže se možná k nám vyskočit. Aha, tak to musíš říkat. No, já jsem slyšel jenom tak šepli. Jo. Musíme dopředu trošku. Tady tyhle bych to. Musíme jít trošku tady. Zleva, pojďte. Pojď. Já jsem měl to. Vy si fortku, když tak. Jo, dávám fortku. Pojďme do ní, pojď do ní. Je v ní. Pojď. Nice. Záda je další. Tady máš moje AR-ko, jestli chceš. OK, ne. Je hraj za kamenem běž. Za kamen. Já zkusím jít k tobě. Kolik je life? 5, musíš nahoru, musíš. Ne, dobrý, vrací se to. Máš něco? Safe? Za tebou? Nice. Běž do toho. Je tady dole, zabil mě. Buď pod port. Oj, za tebou. Hezky, kámo. Dobře. Dobrá hra. Tenhle endgame byl skvělej. A kde ty to měl na full damage? Já jsem měl 20 HP předtím z té zóny a potom, když jsem se skakoval dolů, tak už je to IKáčku, no. Já měl dát race, mně to nedošlo. Kdyby měli EMPčka, byli tady, tak je to end. Jsou tam. Pohoda. Ne, vrať se. Počkej, já mám. No, tak to už je pozdě, to už jsi nemusel. Nevadí. No, já jsem si to uvědomil, kam chceme. Uvidíme podle zóny. Zatím musíme být tady. Pojďme vzít Gčko. Máme zónu. Zoomujete. 46, 130. Nice. Crack. Nice. Tady my nemáme to, neskákej tam, my nemáme rotate, my ti tam nepomůžem. Můžeme odjet klidně, pojďte. Já se dajím, no. Jedu, do trezoru se můžeme podívat. Tam je i vajíčko. Tam je to Lambo, jo? Bacha, jo, a tak tam bylo, i tam bylo. No jo, ale můžu tam. Jo, jsou tam. Počkej. Víš, co máš dělat. Jo. Jdeme. Máme to. Nice. Double res, nechoď, kam chodíš? Good job. Oni možná budou chtít EMPčknout nás, takže hajzete, pojď Spajku a hajzete, hoď jo. Ten bubble. Počkej, jo, dobře. OK, chceme zprava. Hoď bubble. Good job. Jo, pikovali nad náma. Jo. Je prozradila kojina. Actually, kámo, my můžeme na ostrov. Můžeme tam letět potom long range. Máme portky. No. Dobrý call, jestli tam jí to není. Není, podle mě. Tady auto, když jako Jo, nechávám tady auto a jdem do toho. Na střechu, jak jsem vám to říkal, jo? Tak kvůli mi bude mít long range lounge, jo? Hej, se běž dolů, první. Je. Na střechu! Já jsem střechu. Jo, to říkám Hajzetovi. 26. To je solista. Jo, to on zdrá. Možná ho někdo hantil, ne. Jo. Tady 140, nemá shieldy. Já nevím, kde. Knock. Ještě jeden má. Já vím, ničit. 30, to auto. Bacha na tu benzínku, jsou ve třech. Sedná má tamhle auto, jo, bacha. Ve třech, jo. Ničím benzínku a ničím jim auto, jo. Jdu dolů, na auto, pojďte dolů. A když budou střílet, tak hodíš bubble, jo? Jasný, mám ho ready. All good. Já jdu úplně zprava, jedu. Před náma auto. Když tak vždycky zakřič, jo, že mám hodit bubble. Tady na té modré nálezí. Zabít. Tu můžem zabít. Pojďme, auto, jedeme dál. Byli tam bubbly, naskoč, já měním pozici, vem to auto, říkte někdo. Jo, ty jsi to... Já jsem radši nechtěl řídit, radši ne. Kolik máš bubble ještě? Bubble. Nazim. Ty nám prostřelili kolo. All good, máme ještě portky, tady máme nový auto.
Ne, oni tam jsou lidi. Mám hodit další? Počkej. Dávej. Házím. Jo. A já jedu, ty v***. Mám další, jo? Zona. Hele, EMPčko auto, jo? EMPčko auto. Jo, jdu. Jedem. A nesmíš, ne, stop, přes to ne. EMPčko, přes. Dávám. Dostali hodně, ale... Nemohl jsem, že tam byla babla, že jo? No, vystoupit. Nevadí, musíme pěšky. Pojďte ke mně, hajzete. Já dám splashe. Nebo riz dejte a půjdeme rizem. Mám. Já dávám. A jdeme, pojďme. Jestli budou tady furt střílet, tak máme hodím fortky, to. Máme buďte ready fortky, jo? Ničím auto. Knock. Hážu fortku. Nad náma. Fortka ke mně. Baka. Nad náma skoupil. Jo. Já mu tam hodí MPčko nahoru. To asi nepušnem, ale počkej, když dáš low gravity, to ne. No to nehodí, hodíš. Pojďte za mnou. Dali tam shield. OK, pojďte za mnou. Jsou tady před náma. Dostal hit. Červená low, nemá shieldy. To je se seka. Ve vodě, baka. Jdeme. Knock. Headshot. Griffool, ke mně. Nice. Poslední je v zóně. Není, je u ní, tady, je dole. Okay. A znám EMPčka, pojďme házim. Na ně, pojďme. Adam, házím, letím. Musíme do zóny. Počkej, jsme v zóně, pojďte sem. Mám portu, jo. Nadám ještě. Dávám race, jo. Jestli máš shockwave, hoď mi shockwave. Hoď mi rozpůl. Nemám už, počkej. Spajku, hoď mi nějaký shockwave. Já bych zkusil. Mám grifo, a? Jo, grifo. Napravo dole. Nevidím. Dole, u vody. Aha. U vody. Jde, střílej to. Jo, jdem na něj. Bežte. Tady je. Jdem na něj, je to solo. Crack. Dead. Ne, ale jo, šepěj se pryč. Ne, ty ona si bugla portka. Hrajte na sebe, jo, hrajte na sebe. Mně se bugla portka do toho. A pak hajzete, hoď portku, jste v zóně. Jo. Nefajtěte, nemusíte je fajtit. Nice. Nemusíš je fajtit, k sobě, jsou pod tebou, hajzete. Yep. Okay. Nevadí. Nice try. Dobrý, all good. Ten Jabko bude dominovat, no. Bojím se zítřku u něj. Jo, má všechno ještě. Hezky. Vyšutí všechny. Měli dobrou zónu, dobrou pozičku teď. Takhle to půjde. Jestli to bude takhle i zítra, tak... Zítra byl pro mě bude víc zmatený, no. No, jako, ale to všichni by měli být víc zmatený. Ale... Kolikátí jsme? Desátý jsme teď. Desátý? Každou hru jdeme jakoby nahoru. Byli jsme, nevím, 27, pak 23. Každou hru jsme šli nahoru, to je fajn. I když jako teda top 10 není cash, top 8 jste říkali, že jo? Top 8. Tak musíme zítra se posnažit a dát aspoň ještě dvě místa nahoru. Jinak budu smutnej. Nebo já tam dám build battle s nima a... Yes. To tam bude. Pánové, děkuji a zítra se teda vidíme. Yes. Pa. Zatím, tak čus, jo, díky za gamesky, all good. Čus. All good, baby, all good. Dejte like, odběr se zvonečkem. Boom, alkan.shop. A jedeme. Hele, já jsem spokojený. Samozřejmě bylo jasný, že ty profíci, který tam mají 300 000 earnings, takže budou jako dominovat, s tím jsem počítal. Nebo takhle, počítal jsem, že budou dominovat v buildech. V těch zero buildech jsem si popravdě věřil na top 5. Nechtěl jsem to ale říkat, ale bohužel no, bylo to těžký. Jsou tu dobrý hráči a zítřejšího dne se strašně obávám. Protože ty buildy, to bude totální chaos. Já se bojím, že HyZ se nedokáže zaboxovat. A nevím, jak bych mu jakoby mohl pomoct. Teoreticky
můžeme hrát auto a bubbly i v tom turnaji zítra, protože bubbly jsou v buildech. A potom nás zabuildím. Jenže když nám rozstřelí auto u buildu, tak nám to odpálej a budem hořet. Vůbec nevím, poradím si s profíkem Leoškem, napíšu novisovi, protože jako actually novis je nejvíc jako big head v České republice, bych řekl aktuálně. Zkusím se nechat pokoučovat od kluku. Mohlo by to být lepší, ale nedá se nic dělat. Tak ta první hra byla velká škoda, protože z ní jsme měli 7 bodů a měli jsme úplně všechno. Umřeli jsme v ten nejhorší čas. Jako jo, užil jsem si to. All good, jsem spokojený. Trošku mě teda mrzí, že jsme zkazili landing Kelvinovi, Herdinovi a Dodovi. Obávám se, že kluci na nás budou naštvaný, ale hoši, jestli tohle vidíte nebo slyšíte, tak omlouvám se vám, nebyl to záměr. Chtěli jsme padat na Arese a tahle lokace je prostě nejvíc safe Aresovi. Je mi trošku líto, no. Každopádně vidíme se zítra, respektive dneska v 19:00 na buildech. Od buildu nic neočekávám, jo? Očekával jsem toho hodně od Zero buildu, od buildu toho moc neočekávám, takže uvidíme, jak to dopadne. Každopádně díky, že jste fandili, jsem rád, že jste tady byli a na YouTube se s vámi loučím. Mějte se krásně, čau čau.